Asi každý z nás by si přál prožít stáří v okruhu svých nejbližších a pokud možno v dobré zdravotní kondici. Ne každý má však takovéto štěstí. Spousta seniorů má na stará kolena zdravotní potíže, nedokáže se již o sebe postarat a péči nezvládají ani rodinní příslušníci. V tento okamžik většinou přichází na řadu léčebny dlouhodobě nemocných, domovy seniorů či další podobné ústavy, kde seniori stráví většinou zbytek svého života. Tyto služby lze poskytovat s láskou a péčí, tak jak si to předsevzalo Centrum zdravotní a sociální péče v Liberci, které požádalo v říjnu loňského roku město coby svého zřizovatele o možnost rozšíření stávajících služeb o domov pro seniory. Žádost dostala zelenou, vše se dalo do pohybu a 4.4.2014 byl nízkokapacitní domov pro seniory se 6 lůžky slavnostně otevřen. Nyní tedy stojíme a můžeme se podívat na krásné dvoulůžkové apartmány, které jsou opravdu moderně a nastandardně vybaveny. A o klienty, kteří budou mít to štěstí, že tady budou trávit svůj čas a bude starat opravdu odborný tým. Fungujeme vlastně nepřetržitým provozem, máme zdravotní péči domácí, takže vlastně pro ty klienty to bude naprosto stejné jako na odlehčovací pobytové službě, akorát, že nemusí mít strach, co po roce, protože odlehčovací pobytové služby jsou vlastně na maximálně 12 měsíců a tady vlastně můžou opravdu v klidu dožít pouze s tím, že teda budeme dál o ně pečovat, co se týče aktivizačních programů, terapeutických činností, na které se velmi těšíme. Tak vybavení jsme se samozřejmě snažili sehnat takový, aby bylo pro klienty přínosný, aby bylo pro ně pohodlný. To znamená, že jsou pokoje vybavený polohovatelnými lůžky, které mají elektrické ovládání, stolky noční, které mají výsuvnou desku, s tím, kdyby potřebovali jíst u stolu nebo na lůžku, tak aby to měli při ruce. A i další vybavení jsme se samozřejmě snažili zachovat co možná nejpraktičtější, s tím, že můžou využívat klienti i terasu, takže je zde všude bezbariérový přístup. V koupelnách jsou madla a sprchový kouty se sprchovými křesly. Plus tady máme krásný hygienický středisko, kde když ten klient se špatně pohybuje, tak může využít i toho hygienického střediska. My máme kapacitu zhruba 900 klientů, což vlastně městě Liberec tvoří převážnou část této klientely a samozřejmě, že se snažíme lidi, kterým poskytujeme péči a pokud se ten zdravotní stav zhorší, tak se o ně dál postarat. Právě navazující péče je odlehčovací pobytová služba, která se nám podařila opět díky zřizovateli v loňském i předloňském roce navýšit a potom ten klient se vrátí do své domácnosti, pokud může. Ale pokud nemůže, což se nám třeba stalo, že ten zdravotní stav se nezlepšil, protože přece jenom u této klientely ten zdravotní stav většinou už se nelepší, tak vlastně se nám podařilo udělat tyto návazné lůžka, ten domov pro seniory. Takže opravdu to je pro naše stávající klienty. Centrum zdravotní a sociální péče je jedinou organizací na území Liberce, která má plynulou návaznost mezi poskytovanými službami v oblasti sociální péče. Tento systém by se přitom mohl jevit jako velký trend do budoucna. Byla bych velmi ráda, kdyby to byl trend, bohužel tomu tak není. Je to velmi finančně nákladné, ty prostředky se schání velmi těžce a vlastně i tyto apartmány se platily z prostředků do doplňkové činnosti centra a přispíval zřizovatel. Ale jak již jsem řekla, je to vždycky o financích a je to i o té chuti a vůli se vůbec do toho pustit a něco takového vymyslet. Já si myslím, že pro ty klienty je to nádherné, když mohou zůstat v domácím prostředí mezi lidmi, které je znají, které o ně už další dobu pečují a vlastně nevystavíme tomu, že jdou někam do neznáma a vlastně mají strach, co bude. Paní ředitelka i celý tým Centra zdravotní a sociální péče odvedli skvělou práci, abych jim za to chtěl poděkovat a jsem rád, že jsme uzavřeli ten kruh těch služeb, které poskytujeme Centru zdravotní a sociální péče a je skutečně velmi důležité, že klienti, kteří tady jsou na odlehčovací péči třeba 3/4 roku a povědí, že se nemohou vrátit domů, takže nevytrháváme z toho prostředí, na které si už zvykli, ale že jim dáváme tu možnost, aby tady strávili třeba zbytek svého života. Pocit je zvláštní. Pocit je na jednu stranu velmi pozitivní, protože se nám podařilo něco, co tady prostě chybělo díky našemu zřizovateli a díky jeho podpoře. A na druhou stranu ten pocit je takový trošku ustrašený, že těch lůžek je málo. Myslím si, že ta potřebnost je daleko, daleko větší, ale bohužel je otázkou, co přinese budoucnost a zda ta podpora bude dál trvat. Takže budeme se modlit za to,
aby opravdu ta budoucnost přinesla možnosti k těm novým trendům a na to se budu těšit a budu dál pracovat a intenzivně pracovat, protože to bude zase opět přínos pro ty naše občany, pro ty naše klienty. Paní ředitelce, děkuji za odvedenou práci, protože to je člověk na svém místě a já doufám, že se brzy uvidíme zase při otvírání další sociální služby, které jsou v našem regionu tolik potřebné. Územní plán určuje, ve kterém místě se dá či nedá stavět. Řeší také dopravu, zeleň a další důležitá místa a situace ve městě. Na přípravě nového územního plánu statutárního města Liberce se začalo pracovat v roce 2007. Oproti původním předpokladům dochází k posunu vydání územního plánu na červen příštího roku. My jsme původně předpokládali, že vlastně budeme v rámci opakovaného veřejného projednání připravovat návrhy rozhodnutí pouze k návrhu. To bylo asi 700 připomínek, nicméně v souvislosti se změnou zákona musíme mít před opakovaným veřejným projednáním všech 2000 námitek a připomínek zpracovaných do návrhu rozhodnutí. To je nejenom administrativně náročné, ale i koncepčně, protože ty návrhy rozhodnutí musí být v podstatě stejné pro celé to území. Jeden ten návrh rozhodnutí obsahuje třeba 3 stránky nebo 4 stránky. Některé návrhy rozhodnutí jsou i obsáhlejší a je potřeba přistupovat vlastně k těm rozhodnutím stejně pro celé území města, musí na sebe navazovat, nesmí být v rozporu mezi sebou a podobně, takže to náročná činnost. Vydání územního plánu přesáhne komunální volby, které se uskuteční na podzim letošního roku. O vydání tohoto dlouho očekávaného dokumentu bude tudíž rozhodovat už nové vedení liberecké radnice. Tak škoda to samozřejmě je, ale zase se držíme toho, že lepší je ten územní plán mít dobře provedený a v pořádku, než aby byl soudně napaden a neplatil to, by ta práce přišla celá v ní več. Nezbývá než doufat, že budoucí reprezentace zastupitelská vezme rozum do hrsti a ten územní plán, který je vlastně zpracovaný, nějakým způsobem vydám. Nový územní plán by měl dle náměstka primátorky Jiřího Rutkovského přinést hned několik zásadních změn. Tak jednou z nejdůležitějších věcí pro nás, pro cyklisty a pro pěší, je vlastně ta prostupnost územím, která je zde řešena. A potom jsou tam ty dopravní věci, kde dnes kolabující doprava v území, vlastně v okolí křižovatky, které se říká Sněhovák, tak je vlastně řešena druhým napojením do průmyslové zóny. No jinak tam asi v tom územním plánu je množství věcí, které mě dělají radost, že se podařily, no jsem s tím spokojen. Důležitá věc je, že územní plán nepořizuje samospráva, ale pořizovatelem je odbor hlavního architekta jako přenesená působnost státní správy. To znamená, že to je úřední dokument rozvojový, ale úřední. Takže chtěl bych poděkovat svým spolupracovníkům za práci. Udělení dalšího čestného občanství odsouhlasili na svém březnovém zasedání liberečtí zastupitelé. Čestným občanem města Liberce se stane vědec a historik Rudolf Anděl, který je považován za jednu z nejvýznamnějších osob současného Liberce. V podstatě za poslední dobu jsme udělili čestné občanství města panu generálu Stanislavu Hněličkovi a teď udělujeme to čestné občanství panu docentu Andělovi. Myslím, že je to velmi po zralé úvaze, koho oceníme tímto způsobem. Rudolf Anděl bude oceněn 24. dubna ve 13:30 v obřadní síni liberecké radnice za přítomnosti rodinných příslušníků a zastupitelů statutárního města Liberec. V Liberci se uskutečnilo mistrovství České republiky v basketbalu mládeže do 14 let. Hostitelským týmem šampionátu se stali domácí BK Kondoři. K tomu, aby se stali pořadateli, se však museli tvrdě propracovat. My jsme museli vyhrát 2 skupiny, nejdřív základní, potom tu výběrovou a nakonec jsme ještě museli hrát s vítězem 2. moravské skupiny o pořadatelství, což jsme zvládli. Ve 2 zápase jsme 2x vyhráli jasně a díky tomu jsme tuhle šanci dostali. Město Liberec podpořilo tuto akci částkou 100 000 korun ze sportovního fondu. Sportovní fond správní rada doporučila a zastupitelstvo schválilo tuto dotaci. Jsem velice překvapen atmosférou a krásným prostředím tady v Liberci. Myslím si, že pro 14-letý hráče to musí být zážitek. Mistrovství České republiky probíhalo 4 dny, během kterých se odehrálo celkem 20 utkání. Úvodní a finálové zápasy proběhly v Tipsport aréně a zbylé se uskutečnily v nedaleké hale Kort. Domácí ukázali, že jsou ve formě a v nelehkém souboji se jim nakonec podařilo zvítězit. Liberečtí Kondoři se stali mistry České republiky v kategorii mládeže do 14 let. Dámy a pánové, ve finále mistrovství České republiky
musím říct, že na nás trošku dolehlo to domácí prostředí, ta povinnost. Chvilkama jsme byli malinko svázaný, ale zase pak v důležitých momentech jsme vždycky našli energii a vůli to vyhrát a měli jsme dobrý tým, hráli jsme vyváženě, nebylo to o jednom, dvou hráčích a proto jsme to nakonec dokázali. Ale lehký to nebylo, jak ty výsledky napovídají. V semifinále proti Plzni to byl těžký zápas, vyrovnaný. Na kortce jsme nehráli, chvíli jsme vypadli z rytmu, ztratili jsme náskok, ale pak jsme se znova dokázali opřít o obranu a postupně jsme se do toho utkání znova dostali a nakonec to vypadalo snadně, ale snadný to nebylo. Dámy a pánové, první mistr České republiky se stávají hráči Kotorů Liberec! Volám celý nám kapitán týmu Lukáš Kovalec! Úžasný pocit, prostě skvělý. Na druhém místě za libereckými basketbalisty skončili sršně Sokol Písek a bronzová příčka připadla týmu USK Praha.